Strčo tam. Uj! O! Mondie! To ve smutném světě jste má naděj na víru. O, to je krásné, to je krásné, to mě zasáhlo u srdíčka. Božene, co se děje? Já mám takovou libůstku. Holibůstku? Jakou libůstku, Božene? Je to trochu srandovní, ale já hrozně rád nosím holčičí tangáče. O, tangáče! No. Božene, dám ti jednu radu. Dám ti jednu radu z moudré knihy. Viděl jsem ji, když jsem listoval. Jo, tak to máte v tom, ty knihy. Ano, najdu ji zde. Pod písmenem T. No jasně, jako tangáče. Transvestita. Teplouš. Topolánek. A tangáče. Tangáče. Poslouchej dobře mou radu, no. Božene. Akorát, jestli to nevadí, tak já u počítače to nosím. Božene. Do práce. Nosíš-li dámské tangáče? Řitní otvor zapláče! Ukaž! Božene! On už pláče! On pláče! Vyměň řetěz za tkanice, ať nemáš rozdrásenou zadnici! Utíkej vyměnit! Dí! Bez řetězu to není ono! Honem, utíkej! Ale bez řetězu! Dámské tangáče! Ne, že bych je nenosil! Je to příjemné, ale tkanice, radši tkanice! Oui, mudrosloví. Řetízek či tkanice, trápíš kvíru zadnice.